Dobrý den. Vy jste detektiv Rozner? Ano, co potřebujete? Jde o vraždu tady kousek. Řekli mi, že jste nejlepší, koho tady na to máme. No, ano. Můžete mi prosím vás říct, co to tam děláte? No víte, ve výšce se mi líp soustředí. Detektiv Rozner. A vy? John Elton. Těším se. Je to tady kousek. Jo, tak tam můžeme dojít. To je vaše pomoc. Je místo činu. Pane Roznere, kde jste? Tady. Jak jste se sem sakra dostal, když jste byl? A to není čas. Nevím, mrtvole. Dobře. Oh, super, další mrtvola, je co řešit. Zajímavé, zkus mi zajímavé. Když se vrací pomůcky. Tady je moje teorie. Jelikož to byl puntičkář, tak to vypadá, že si skládal pravítka do skřínky. Ale mezi tím někdo přepadl a bodl nožem do srdce. Oběť spadla na postel a z posledních sil se snažila označit svého vraha na zeď. Ale vzkaz nedopsal, tužka mu vypadla z ruky a z posledních sil ukázal prstem na skřínku. Zajímalo by mě, proč oběť ukazovala na skřínku. Johne, otevřete ji. Nic tady není. Správně, nic tam není, ale otázkou je, co tam bylo. Pane Roznere, já jsem... Teďka si vzpomínám, že jsem mluvil s jednou známou té oběti a ona říkala, že údajně zdědil po svém otci spoustu peněz. A říkal jsem si, že to by mohl být ten vrahův motiv. Nevíte, jestli měla oběť nějakého sourozence? Ano, myslím, že měl jednoho. Myslím, že měl bratra. Najděte ho a provedeme výslech.